V Bohumíně místa k přecházení. V první třídě mají rovnou troje dvojčata. Českopolská kniha pro děti. Víra a Erich Balarinovi z Bohumína jsou spolu 60 let. Oslavili diamantovou svatbu. Představíme je. V nových zprávách se také vydáme na vinobraní, na výstavu exotů nebo do mateřinek. Vítám vás. Chodci i cyklisté v Bohumíně si zvykají na novinku v dopravě. Poprvé se ve městě setkají s takzvanými místy pro přecházení a s novou značkou. Na první pohled vzdáleně připomínají klasické přechody pro chodce. Ovšem mají svá specifika. Pěší nasměrují k přecházení komunikace v bezpečnějším úseku, aby silnici nezdolávali živelně. Štefánikova ulice v Novém Bohumíně u drogerie na schodech. Dopravně rušné místo v centru. Lidé tady běžně přebíhají silnici. Regulérní přechody jsou buď daleko, nebo pro ně není místo. Pomoci má tahle novinka. Místo klasické zebry náznak v podobě obdélníků. Tady byl požadavek na vytvoření přechodu pro chodce, který zde není možno vzhledem k normám umístit, protože se nachází v jeho vzdálenosti do 50 metrů již zřízený přechod pro chodce. Takže tady v tomto prostoru vznikne pouze místo pro přecházení. Toto místo bude označené jak vodorovným dopravním značením, tak svislým. Takzvané místo k přecházení vzdáleně připomíná přechod pro chodce. Konkrétně zde ho tvoří 7 metrů dlouhý pás obdélníků, velkých 20x25 cm a k tomu nová dopravní značka. Tady ještě pro zvýšení bezpečnosti je navíc výstražný trojúhelník. Chodec je rovněž povinen toto místo užít, pokud se nachází do 50 metrů od toho, kde chce přejít, ale je tady trošičku změna a to je ohledně těch vozidel. Samozřejmě řidič musí být ohleduplný, musí brát zřetel na chodce, který do vozovky vstoupí, ale nemá povinnost před tímto místem zastavit a umožnit tak chodci přejít. Regulérních přechodů pro chodce je v okolí tohoto místa hned několik. Ne vždy a všude ale mohou být. Parametry nastavují normy a také intenzita chodců. Ti by měli mít na paměti, že ani na přechodu nemají absolutní přednost a nikdy neměli. Je to jen mýtus. U přechodu pro chodci, pokud se nachází označený přechod do 50 metrů, tak jsou povinni ho využít. Na přechodu pro chodce řidič je povinen před tímto přechodem zastavit, umožnit přejít chodcům. Toto se týká, co se týče přechodu pro chodce. Místa pro přecházení mají v Bohumíně premiéru. Jedno je v centru města a druhé ve Slezské ulici ve Starém Bohumíně, poblíž tamní požární zbrojnice, z podnětu místních. Nechybí bezpečnostní prvky pro slabozraké, včetně úprav chodníku, a u drogerie na schodech také stínění k optickému zúžení vozovky. Zvyknout si musí chodci i šoféři. Řidičům doporučujeme v prostorách, kde uvidí dopravní značku, trojúhelník s chodcem, aby zvýšili svou pozornost, protože zde lze očekávat zvýšený výskyt chodců, kteří budou vozovku přecházet. Odborná firma použila barvu na bázi plastu, vydrží déle. Vyznačení míst k přecházení přišlo z daní na necelých 30 tisíc korun. Pouhé 3 týdny stačily k proměně vestibulu akvacentra. Po téměř 13 letech se představuje v novém designu. Převládá šedá a světle zelená barva. V těchto odstínech jsou hlavní zóny, nábytek a také doplňky. Zásadní změnou prošla pokladna. Z uzavřeného prostoru s okénkem je otevřená moderní recepce. Hned vedle dostal novou podobu vodní bar s odpočinkovou zónou. Dělníci také kompletně vyměnili dosluhující dlažbu a obložení. Inovovali sítě a kabeláže. Investice stála 1 milion 200 tisíc korun. Akvacentrum v Bohumíně po 3týdenní odstávce otevírá v pondělí 25. září v 6 hodin ráno.
Město a povodí Odry společně usilují o navýšení dálničních hrází, aby vál nechránil jen autostrádu, ale stal se plnohodnotnou součástí protipovodňové ochrany Bohumína na stoletou vodu. Kolizním je 400 metrů dlouhý úsek u dálnice poblíž starého Bohumína. Jakmile se postaví plánovaná hráz v sousedním Pudlově, výška tohoto valu, situovaného poblíž železnice do Polska, nemusí na stoletou vodu stačit. Kapacitu by mohla udržet například nástavba formou betonové zdi. Zda ji postaví ředitelství silnic a dálnic nebo povodí Odry, je stále v jednání. Rozhodnutí, kdo se toho v příštích letech chopí, stále nepadlo. Úsek je pod drobnohledem, v případě potřeby ho mohou jistit provizorní bariéry. 1300 litrů burčáku se načepovalo na bohumínském vinobraní, navzdory chladnému počasí. Někteří hned několik jeho druhů ochutnali přímo na náměstí, jiní si nakoupili zásoby domů. Spolu s burčákem vinaři potěšili chuťové pohárky také kvalitními jihomoravskými víny a druhy sudovými. K atmosféře přispěly lidové písničky v podání ostravské formace Tolar a brněnské kapely Cymbalika. Folklor prezentoval soubor Morava. Šestý ročník svátku dobrého vína si v Bohumíně nenechala ujít skoro tisícovka lidí. Papoušci a drobní exoti královali domu PZKO ve Skřečoni. Místní svaz chovatelů okrasného ptactva, který slaví 25 let existence, o víkendu pořádal každoroční výstavu. U návštěvníků bodovala názorná prezentace umělého odchovu s pomocí inkubátorů. K nejmladším patřila teprve 4 dny stará mláďata papoušků. O něco odrostlejší kusy byly natolik ochočené, že si je mohli návštěvníci pohladit. Na výstavě se prezentovalo na 30 chovatelů z Moravskoslezského kraje i z Polska. Výraznou osobností ročníku je 11-letý Matěj Molnár z Nového Bohumína. Stal se absolutním vítězem, nejlepším mladým chovatelem a také šampionem výstavy. Bodoval v kategorii drobní exoti, specializuje se na chov zebřiček pestrých. V Česku se v posledních letech ročně narodí kolem 1600 dvojčat. Pravděpodobnost, že se jich hned několik potká v jedné jediné třídě, je velmi malá. A přesto, mezi prvňáčky v základní škole ve Skřečoni mají dvojčata rovnou troje, jednovaječná i dvojvaječná. Tamní učitelé ani ti v okolí takovou situaci za svou praxi nepamatují. Adam a Lukáš Helisovi, Štěpán a Matyáš Hrčkovi, Jakub a Karolína Ligočtí. V první třídě ve Skřečoni mají 26 dětí, skoro čtvrtina z nich jsou sourozenci. V kolektivu ani ve vyučování to ovšem ani nepostřehnete, podotýká tamní zkušená učitelka. Tolik dvojčat jsem ve třídě ještě neměla. Je pravda, že dvojčata už jsem měla, jak tady ve třídě, většinou to byli chlapci, tak i v kroužcích na domě dětí, že mám celkem štěstí mít dvojčata, ale troje dvojčata ve třídě jsme tady ještě neměli na škole, si myslím. Matyáš a Štěpán Hrčkovi bydlí v Dolní Lutyni. V úterý dvojčata oslavila 7. narozeniny a opravdovou školu si užívají. Dostali první pochvaly a zatím je baví všechny předměty. Mně se nejvíce líbí matematika a ještě se mi líbí tělocvik. A pomáháte si s bráchou? No ale půjčujete si nějaké věci, že jo? Jo. Co třeba? Jednou si Štěpě zahonil pouzdro, tak jsem musel půjčit pastelky. Matyáš se Štěpánem v prvních dnech hodně drželi při sobě. Přišli ze školky ve starém Bohumíně do nového prostředí. Další dvojčata mají ve třídě kamarády, které už znají z mateřinky. A proto sourozenci ani nesedí vedle sebe. Sami chtěli mezi ostatní děti. Adame, ty sedíš vedle Štěpána, napovídáte si? Jo. A co třeba? Jestli to děláš špatně, nebo jo, ne. A takové věci. Doma si s bráchou pomáháte s domácími úkoly? Jo. V čem třeba?
třeba já mu pomáhám, když mu něco nejde, tak já mu to buď domaluju, anebo mu to dokreslím. A zastáváš se bráchy ve třídě? Jo. A on tebe? Jo, taky. Až u zápisu jsme zjistili, že k nám přišli dvojčátka i z Dolní Lutyně a ještě jedny naše dvojčátka, které jsme zase uvažovali, že možná zůstanou a budou mít odklad. Máme tedy dvojčátka v druhé třídě, šesté, osmé a sedmé ještě, ale vždycky jenom po jedné dvojici. Všichni takhle svačit máme, nikdo nevítá s rohlíkem po chodbě, jak jsme si řekli. Jedna dvojčata jsou hodně podobná, rozpoznáš je? No pokud by mi maminka nevycházela vstříc a nedávala jim každý den jiné oblečení, tak bych je nepoznala, kluky Heliovce, a ostatní dvojčatka poznat jdou. Prvňáčci mají za sebou třetí týden ve škole. Ve třídě je stále ještě živo. Občas zazní oznámení jako mně se chce spát a výuka je hravější formou. Šimone, ty máš krásné pastelky, jaké barvy tam jsou? Červená, růžová, modrá, světle, tmavomodrá, žlutá. Mně se tu líbí, že tu máme ty tělocvik. A co ještě? Potom se mi tu líbí, že se naučíme psát. Máš tady už hodně kamarádů? Jo. Kolik? Já to nepočítám. Mají dvojčata tendenci si pomáhat nebo třeba napovídat? No, tak to jsem ještě tak jako nezjistila, ale má, jo, jedni vím dvojčátka, chlapci, že tak bývají spolu, sedli si i vedle sebe ty jedny, takže ty ano, ale zbytek ani bych neřekla. Filmové hvězdy znovu na plátně bohumínského kina. Specialistům se povedlo odstranit závadu projektoru a od pátku 22. září se v K3 promítá. Za opravu město zaplatilo 907 tisíc korun. V úterý technik z Německa provedl finální nastavení nových komponentů a přímo v sále pak obrazová a kvalitativní měření speciálním přístrojem. Závada byla většího charakteru. Jen na diagnostice pracovali experti z Česka, Británie a Německa 3 týdny. Samotná výměna několika částí hardwaru a seřízení zabralo jen 5,5 hodiny. Kino teď nabízí aktuální premiéry i vybrané filmy, které kvůli poruše neuvedlo. Řidič nákladňáku přehlédl dopravní značení a zabloudil. Při manévru skončil v příkopu, nedaleko bývalé loděnice v Šunichlu. Kamion naložený kovomateriálem uvízl zadní částí návěsu a hrozilo protržení palivové nádrže. Hasiči museli kolos vyprostit s pomocí těžké techniky. Do akce nasadili speciální vůz Bizon a Jeřáb. Na místě zasahovali krajské jednotky z Ostravy Zábřehu a Bohumína. Nepříznivé počasí udělalo čáru přes rozpočet kolotočářům.
Prakticky celou neděli 17. září bylo zataženo a pršelo. Jindy zaplněná a veselá pouť ve Skřečoni kvůli tomu zela prázdnotou. Přitom vloni patřila k největším v okolí. Letos kvůli dešti bylo stánkařů minimum a kolotočáři marně čekali na zaplněné atrakce. Zejména odpoledne se na nich svezli opravdu jen skalní fanoušci a k tomu ještě v pláštěnkách. Pouť se konala v okolí římskokatolického kostela a v blízkém areálu Gliňoč ve Skřečoni. Druhým měsícem je zpátky veřejná služba. Jedna z cest, kterou si dlouhodobě nezaměstnaní udržují nebo navyšují sociální dávky. Kdo odpracuje až 30 hodin ve veřejný prospěch, tomu stát k příspěvku na živobytí přilepší. Veřejnou službu mohou využít neziskovky, školy, obce i města. Zájem zatím není příliš velký. Nezaměstnaní pomáhají Bohumínu už několik let udržovat čistotu ve městě. Patří k nim i 54-letý pan Jiří. Jako veřejně prospěšný pracovník se už dříve osvědčil, teď vykonává veřejnou službu. Přišel bych o peníze a o všechno. No, a takhle mám 3400 a plus nějaké 500-600 kontroluby víc. No. Takže je to pro vás motivace? Když to neodpracuju, budu bez peněz. A jsem na ubytovně, a kde potom půjdu? Veřejná služba je jednou z možností, jak si dlouhodobě nezaměstnaní mohou udržet nebo zvýšit sociální dávku. Do zřízení takových pozic se nejen z důvodu papírování organizace nehrnou. V Bohumíně je míst 21 a obsazených. Drtivou část vytvořil BM Servis, městské technické služby. V tom prvním turnusu v srpnu bylo z těch 19, kteří nakonec nastoupili, 15 osob, které žádali a chtěli odpracovat 30 hodin a jenom 4 osoby pracovali 20 hodin. V nástupu na zářijový termín nastoupilo 10 lidí, z toho 3 požádali o možnost odpracovat si 30 hodin a ten zbytek pracuje na 20 hodin. Bohužel jsme už 2 osoby museli z té skupiny vyloučit, protože nepracovali disciplinovaně a neplnili si své úkoly. Pracovníci veřejné služby pomáhali třeba s úklidem tohoto prostoru. Poslouží jako dočasná parkovací plocha aut při oslavách Dne železnice. Uklízíme bordel, dřevo a listy. No a nic víc. No a plasty. Do kontejneru naplníme, odveze, přibližně další. My jsme dlouhodobě usilovali o to, aby veřejná služba opět mohla fungovat, protože si myslíme, že je lepší, když lidé pracují, byť tady v tomto případě 30 hodin měsíčně, než aby seděli doma na dávkách. Samozřejmě, že mnohem více využíváme veřejně prospěšné pracovníky, kde to je na plný pracovní poměr, ale i těch 20 zaměstnanců na té veřejné službě je pomoc. Na rozdíl od veřejné služby pracují veřejně prospěšní pracovníci pro město celý rok. Pobírají úřadem práce hrazenou minimální mzdu. Aktuálně je jich 130. Stát na jaře, vzhledem k nízké nezaměstnanosti, počet zredukoval skoro o polovinu. No, jak lidé dost často poukazovali na to, že jejich pracovní morálka není úplně nejlepší, tak v letošním roce se naplno ukazuje, že když nám jich 100 úřad práce nedal, tak to chybí. Je vidět, že někde na chodnících přerůstá zeleň, nemáme už tak silné čety na úklid v celém městě. Teď nám úřad práce na zimu nabídnul možnost navýšení. Na zimu to zrovna není pro nás moc efektivní, ale přesto Bohumínský městský servis dalších 12 pracovníků přijme. Pracuje 7,5 hodiny denně, 5 dní v týdnu, takže není to ten případ jako té veřejné služby. U veřejně prospěšných pracovníků se lépe plánuje ta práce a ty úkoly, které mají plnit. Veřejně prospěšným pracovníkům mzdy dotuje stát. Město hradí provoz služby a pomůcky. Letos má na to v rozpočtu přes 3 miliony korun. Bo
Bohumín investuje ročně do oprav městského bytového fondu desítky milionů korun. Letos zatepluje další fasády neběžových panelových domů, jenže některé firmy nestíhají. Zvládnou všechno dokončit do zimy. Další hromadné obnovy výtahů a první kompletní generální opravy elektroinstalací ve společných prostorech. Nejen to jsou plány pro příští rok. Velké projekty se ovšem netýkají jenom bydlení. Třeba do 5 let má na Panském vyrůst nový lesopark. Bude pokračováním známého hobby parku nebo zcela jiným typem. Nejen o tom živě v pořadu Ptejte se. Posílejte otázky vedení města v čele se starostou. Vysíláme v úterý 3. října od 17 hodin v přímém přenosu v síti kabelových operátorů a na internetu. Posílejte dotazy e-mailem, SMS-kou nebo v době vysílání zavoláním do studia. Reprízy uvedeme v pátek 6. a v pondělí 9. října od 18 hodin. První vlaštovky dalších dobrodružství v zahradách mateřinek. Dělníci namontovali rovnou do dvou z nich nové atrakce. Houpačky ve tvaru hnízda jsou předvojem dalších vylepšení, která město plánuje v příštím roce v areálu mateřinek Rafík a Fit Školka. Na pořízení a instalaci za skoro 80 tisíc korun přispěla 70 tisíci nadace ČES. Z novinky se radují také děti v mateřince ve Smetanově ulici. Tamní opravenou fasádu zdobí logo, kterému dominuje skřivánek v návaznosti na název školky. Logo z dílny místního ateliéru Bart je tečkou za druhou etapou zateplení objektu. Ta letošní přišla dohromady na 550 tisíc korun. Bohumínští už teď na podzim vybírali městské chodníky a cesty k opravám. Díky tomu budou výběrová řízení k renovacím připravena k vyhlášení hned z kraje příštího roku. A ceny po zkušenostech z minulých let možná až o polovinu nižší. Do užšího výběru se dostalo skoro 40 úseků napříč městskými částmi. Nový povrch dostanou například další místa v nemocnici nebo Volkrova ulice ve Starém Bohumíně. V rafinérském lesíku v Novém Bohumíně pro změnu dlažba nahradí část mlatové stezky. V první verzi rozpočtu na rok 2018 je na opravy 13 milionů korun, to je víc než v minulosti. Částku Bohumín navíc v průběhu období zpravidla navyšuje. Spolky, které se věnují onkologicky nemocným pacientům, se sjeli do Bohumína. 8 moravskoslezských organizací hodnotilo spolupráci a vyměnilo si zkušenosti. Podobná setkání v regionu probíhají jednou ročně. Letos padla volba na Bohumín, kde funguje spolek Profit 12. Věnuje se přibližně 5 desítkám rakovinou nemocným lidem a jejich příbuzným. Organizuje společenská setkání i besedy na téma zdraví. 3. října od 16 hodin uvede v zázemí cukrárny Katia v Čáslavské ulici besedu s chirurgem. Moravskoslezské spolky spolupracují s Aliancí žen s rakovinou prsu a s Ligou proti rakovině. Spíše než lidový bleší trh připomínal zářijový jarmark na hranici sraz deštníků. Nevlídné počasí se i tady odrazilo na návštěvnosti a na počtu pultů. Ve srovnání s jarním jarmarkem jich ubyla odhadem polovina. Skalní fandové si nicméně i tak přišli na své. Populární byl porcelán a doplňky z něj, staré šperky nebo vojenské doplňky. Někteří nabídli starší, už nepotřebné oblečení formou improvizovaného bazaru. Lidový jarmark probíhá dvakrát ročně v prostoru bývalého hraničního přechodu Starý Bohumín Chalupky. Akci pořádá sousední obec Polské Křižanovice. Krásným příkladem souznění dvou bytostí jsou manželé Erich a Věra Balarinovi z Bohumína. Společné ano si řekli 14. září roku 1957 a pokud počítáte se mnou, pak jste došli k číslu 60. Ano, 60 let Balarinovi kráčí životem ruku v ruce. Diamantovou svatbu oslavili v obřadní síni Bohumínské radnice. Rodina je pro ně vším a proto si svůj velký den užili, jak jinak v její společnosti. Věru a Ericha Balarinovi doprovodili v den diamantové svatby dcera Jana a syn Jaroslav s rodinami.
Manželé se brali před 60 lety v Šilheřovicích. Bohumín se jim stal domovem, našli zde práci a tady taky oslavili výročí, podobně jako před 10 lety, kdy slavili svatbu zlatou. Obřadem provázel Vilém Banert, předseda Komise pro občanské záležitosti. Zdá se to neuvěřitelné, ale je to opravdu 60 let, kdy jste po svém rozechvělém ano se rozhodli nastoupit společnou cestu života. Paní Věra pracovala jako provozní zaměstnanec základní školy, aby se nakonec stala brusičkou průvlaků v drátovnách. Její manžel pracoval v průmyslu celý život, našel uplatnění jako tažec a následně byl specialistou v ploštírně drátu. Dnes si oba užívají podzimu života. Paní Věra pěstuje květiny a luští křížovky. Erichovou velkou láskou vždy byla zahrádka. Dodnes udržuje záhony před domem. S přáteli oba rádi jezdí na seniorské zájezdy. Ovšem ze všeho nejvíc se věnují rodině. Radost jim dělají vnučky Helena a Michaela a také pravnoučata Daneček a Lukášek, která Balarinovi pasovala do role praprarodičů. Město manželům věnovalo dárkový balík. Takový čeká na všechny, kteří se rozhodnou kulatá nebo půlkulatá výročí svatby, 50 a více let, oslavit slavnostně na radnici. Stačí kontaktovat místní matriku. Erichovi a Věře Balarinovým přejeme všechno nejlepší, pevné zdraví a hodně spokojenosti do dalších let. Sportovní show podzimu vtrhne do Bohumína. Hala Bospor patří novodobým gladiátorům. Premiérově hostí gala večer MMA, tvrdého sportu, který je moderním ekvivalentem boxu tohoto století. Špičkoví zápasníci, speciální rukavice a oktagon. Dvě tuny vážící klec jako aréna. Páté pokračování Victory Fighting Championship League, tentokrát v Bohumíně. Hala Bospor, sobota 30. září od 18 a první zápasy od 19 hodin. 12 duelů, mezinárodní účast a jako speciální host Marcin Rožalský, šampion v kickboxu a MMA. V Bohumíně 30. září večer. Příběhy malé Magdy, Magduši, spojují děti na české a polské straně hranice. K malým čtenářům putuje unikátně sestavená dvojjazyčná knížka, na které pracoval mezinárodní tým autorů. S pomocí příběhů a veřejných čtení chtějí děti z obou zemí zbližovat. Knížka zároveň poslouží jako studijní materiál češtiny a polštiny. Nejen knižní svátek Slezska. Autoři z obou stran hranice společně pro děti. 9 kapitol, velká písmena k dobrému čtení a hlavně text v polštině i v češtině. Příběhy malé holčičky cílí na čtenáře ve věku 5 až 10 let. Máme si co říct společně s těmi dětmi přeshraničními, ale i tady v Bohumíně. To znamená, že už jsme pomaličku ztratili kontakt s řečí našich sousedů a chtěli jsme začít od těch nejmladších, aby si znovu na to trošku vzpomněli nebo se naučili rozumět sousedům vedle. Ten jeden sloupec podložíme barevně a to je ono, vlastně, aby se to odlišovalo barevně. Samozřejmě polština, jak má ty spřežky, tak má vždycky více slov, takže nemůžou být identicky u některých těch delších pohádek, není to identicky vedle sebe, ale je to dost na tom, aby byl krásně vidět i ta podobnost, i ta různost češtiny a aby to bylo atraktivní. Medvídek a panenka, ještěrka, ovčí říkanka. Malá Magda v příbězích vypráví své sny, prožívá dobrodružství. Polské spisovatelce byla před obrazem vlastní dcera. Zapisovala si její vyprávění a nápady do deníku. Tehdy šestiletá dívenka má dnes 21 roků. Na téma jsme v domu opovědali jsme sobě básně, šadevali jsme sobě i
razem tworzyliśmy nową opowieść, razem. Jest bardzo, bardzo, bardzo dumna i nawet powiedziała, że po czesku Zimiak brzmi ładniej. Třeba povídka o nímravé holčičce vznikla v době, kdy malá Magda odmítala jíst. Měla 4 roky a vážila tolik, co jednoleté dítě. Povídka ji přiměla k jídlu a pomohla i dalším dětem. Tedy vymyslela tą bajkę, żeby ją zachęcić do jedzenia. Jak opowiedziałam lekarce na badaniu kolejnym, to się tak zachwyciła, że poprosiła, żebym przyniosła tą bajkę i że ona będzie dawała pacjentom właśnie z takim jak gdyby schorzeniem, właśnie tym dzieciom, które nie jedzą. Ilustrací pro knížku se ujala zkušená malířka, která pracuje technikou speciálního pan pastelu se sytými barvami. Nechala se vést intuicí, malovala to, co jí napadlo jako první. Obrázky sklízí u dětí velký úspěch. Mám sąsiadów, które mają wnuczkę. Ta wnuczka przyszła i pierwsze, co ona zrobiła, ona od razu zaczęła tak... Złapala jeden obrazek, drugi, trzeci, to wszystko może, mogę zabrać, to moje? Ja jej mówię, nie, to dla książki muszę zrobić jeszcze. To, ale było tak wesoło, ona siedziała, oglądała i chciała to zabrać do siebie, do domu. Ciekawe, kiedy przestanie padać i zrobi się wreszcie ciepło. Jednak śnieg wcale nie miał zamiaru przestać. Padał jednego dnia. Jenže sníh vůbec nemínil přestat padat. Padal jeden den, druhý den i třetí. Pořád byla zima a zima. Ona je ohromně výtvarně zpracovaná, ale úžasným i literárním jazykem. Takže si myslím, že ti, kteří tomu rozumí, tomu budou přihlížet jako ke skvostu, k takové perličce. A protože jsme tu knihu poslali do soutěže o nejkrásnější dětskou knihu, tak doufám, že i tam bude mít nějaký úspěch, nebo aspoň teda bude někde jmenovaná. Budou probíhat autorská čtení. V polštině bude číst Edita a možná se ty děti budou zajímat také o češtinu. Sama jsem zvědavá na jejich reakce. A následujícího dne uděláme obdobnou akci. V Marišce přijdou děti ze 4. třídy a to zase zkusíme obráceně. Vyjechali až na chále, by odpočnout trochu, ale v ten zakřáka vilk se zrývá. Zlato ovcom komitiva. Dneska jsem se dozvěděla, jak se řekne kolo, rover a koloběžka hulajnoga. O knížku už projevili zájem katedry bohemistiky a polonistiky. Hlavním partnerem knížky je město Bohumín. Příběhy malé Magdy budou k dostání například v salonu Mariška. Září 1938 nastoupil 1 250 000 mužů k obraně vlasti. Připomínkou je akce nazvaná Světla nad bunkry. V Bohumíně se k ní připojí také muzeum v Řopíku u dálnice. Už tuto sobotu 23. září od 19 hodin do 9:30 večer. Voda je živel, ale ty ho můžeš zkrotit. Plavecký oddíl Bohumín vyhlašuje nábor pro děti ročník narození 2010 až 2012. V úterý 26. září od 16 hodin v místním akvacentru. Podrobnosti najdete na webu plavaníbohumín.cz. Poutavý cyklus pro fanoušky filmu připravila K3. Na úvod témata první snímky, český němý film, nástup zvukového filmu. V úterý 26. září od 6:30 večer v knihovně v Novém Bohumíně. Provází absolvent oboru filmová věda Antonín Drdla. Vodáci uzamknou řeku Odru v hraničních meandrech na Bohumínsku. Zapojte se do letošního posledního organizovaného sjezdu v sobotu 30. září u nástupního místa ve Starém Bohumíně. Sraz o 9:30, start v 10 hodin. Rezervujte si lodě předem. Vydejte se o víkendu za atraktivním hokejem. HC Bospor Bohumín vyzve v krajské lize mužů hráče B týmu Frýdku Místku. Hraje se v Bospor aréně za parkem v sobotu 30. září od 18 hodin.
Neděle patří fotbalu. FK Bospor Bohumín čeká další domácí zápas v rámci podzimní části Moravskoslezské divize. 1. října od 15 hodin hráči vyzvou Friedland nad Ostravicí v areálu Pavla Srnička na hřišti za parkem. Další zajímavosti ze života v Bohumíně přináší nové číslo městských novin Oko. Tipy z obsahu nabídneme už za chvíli. Stejně jako hudební klip motivovaný letošním 170. výročím místní železnice. Ode mě je to pro dnešek všechno. Na viděnou. Scháníte hezké bydlení? 15 minut od Ostravy. Zkuste to v Bohumíně. Město pronajímá zrekonstruované a cenově dostupné byty. Čeká na vás bydlení v centru se zábavou i službami na dosah. Vše máte po ruce, vše je blízko. Moderní kino. Akvacentrum. Parky plné zeleně. Areály pro děti, baby taxi, výlety do přírody a spousta kultury i sportu. Bohumín, město pro vás i vaše děti. Předložte jízdenky, prosím. Dále k vámení smutná ráda.
času hledání k návratům stále zvám. Marné chvíle jsou obrazem a zádou, hříšníkům zbyl jen rám. Dávno zůstal sám, znamený hledá, zůstal sám. Času hledání k návratům stále zvám. Marné chvíle jsou obrazem a zádou, hříšníkům zbyl jen rám. Pěchotní strup MOS 5 na trati je jedním ze čtyř těchto objektů, které můžeme na Bohumínsku najít. Tento strup byl postaven jako dva jednostranné pěchotní struby, spojené dlouhou chodbou pod železničním náspem. Tak jako jiné pěchotní struby vznikal v letech 1935 až 1937 k opevnění hranic, využívajíc přitom francouzských zkušeností. Díky členům Klubu vojenské historie Bohumín je možné objekt MOS 5 na trati navštívit. V městské části Bohumín Záblatí sahá minulost až k pravěku. V lokalitě na Pískách se nachází epipaleolitická stanice. Jedná se o jedinečnou památku v rámci Moravskoslezského kraje, ale i České republiky. Podává svědectví o osídlení v období pozdního paleolitu, tedy období ústupu poslední doby ledové. Stanice v Záblatí na Pískách je datována do 10. až 9. tisíciletí před naším letopočtem.